Tak počkej, ty mi tady válí. Tak nemáš streamovat, co uděláš stream, než dál to. Já jsem ten stream už dávno vypl, ty krete. Ne, ty vole, zas na kozla budeme čekat. Beru foťák a spirit box. Ne, spirit box bere kozo. Tady mi... Mohu mi sluchátka. A vem si něco jiného. Mohu mi sluchátka, nemůžu nic, neslyším vás, neslyším nic. Tak, já nevím, co mám dělat, pič. Beru knihu. Kozla, ale dělej kozlo! Aha, on se jdou do těch špatně jinde. Zase mi nefunguje! To je debil, vole. Kozla, mluv do spirit boxu. Zatím já změřím tě spolu. Taková vrtačka, ty vole, taková vrtačka do píče. Čum na něj, ale. Ano, mě znám, zobry! Mám klíčky. Amo, jako vypnu. To dobrý. Nespamuj na to, ty vole. Kozla, dělej mluv do... Čum na to kozla na webce. Takový opravář. A čum na ně. Tak... Co to kurva bylo? Hej, jdeme to asi lívnout, protože Fluxus už má fazmu. To už máš? Co? Kozla, dělej mrdě do... Dělej. Dělej z Jinda Klaus ready. Mečele, mek. Já myslím, kde se. Dneska zahodíme mega zega, stavím na krto. Fluxus bude ten vzadu, který nás bude trolit. To je debil. Hej, čum na něho na tý verče. Jak se usmívá. Tak to ne, kámo. Potrole nějakou dobrou písničku. Fakt nějakou hodně scary. Nebo ty zvuky scary, jak kdyby byl útok. Jo. Hej, je útok. Do místnosti, rychle. Rychle, do místnosti. Je útok. Umrně. Jsem to upustil s rohem. Jeva se saň. Tolkomí. Jeffrey, fuck yeah, boy! Kozle, krkni si. Mac. I don't speak Dachos. Mac. Tak ne. Jeva se saň. Yes! Fluxus, dej tam něco írej. Kozlu, nestreamuj, kozle, vypni streamu do spodu. Ne, nevypínej ho. Bo vlastně. Kozle, vypni stream. Kozle. Čum, jak se usmívá. To je prostě pelak. Ne, kozle, dělej. Zpátky. Kozle. Ha, vole. Tohle už nejsme my, tohle je duch. Je útok. Někde je tady. Slyším ho. Je za náma. Ty za zvuky, kurva. Murphy. Už není útok. To jsou strašný kurva. Kozle, zapni webku, dělej. Počkejte, pojďte se mnou sem tady, pojďte se mnou schovaný. Já si Kozle! Schovat, počkejte, já si...
bychom stejně všechno udělal, ale počkejte to. Útok! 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 Neda... Fluxus, nedávej ten žebej, teďka je fakt útok. Kurva. To je kurva za zvuk. Je pořád útok. Tam je EMF, to je FPC. Kolik? No, bylo tam, já jsem tam přišel, ne tam byla, bylo EMF. Jo, rychle. Byla tam pitka? Už není útok, jdeme. Ne, nebylo. No, co, jdeš nás vole poloví všechny. Ne, zůstanem tady, ať je každou chvíli útok. Tak já jsem lupnul prášky aspoň. Ok, lupni prášky. Nikdo jiný z nás nemá prášky, takže to je prdel, aspoň. Já jsem si je vzal jenom kvůli tomu, že jsem něco vzít. Něco bych chtěl. No, ale smoky. Spooky skeleton. To je kokot. Kozle nespí, vejdu. Kde? Kozel. Kozla. Kozla. On je mrtvej? Mac, kde seš? Tamhle, světlo před náma, telefon, útok! Útok! Ale duch! Duch! Do prdele, fakt on je tady. Bye bye. Kozel chcípl. Aha, tak fluxus. Já prostě jdu po chodbě jen tak, že útok a nic. Co on má? Má baterku. Nebo on má foťák. Krucifix. Já mám krucifix. Počkej, já beru tu toto, co on... Já beru v kameru. Útok. By the way, hoši je v chodbě, o místnost vedle. Já vím. Jde k vám? Jo. Jsem mrtvej. Kozle jsme, zbyli jsme tady jenom my dva, vole. Já hej, tak jdeme o tu, chodit. Jdeme o místnost vedle, a tě prdel. Tady bejvají ty útoky. Kde seš? Útok! Já se jdu podívat, kde je ten kokot. Hej, kozle, jak se tam... Jo, nemí, on má mě. Co děláš, Zendy? Na tý webce, tohle. Co děláš, Zendy? Ty jsi mrtvý, jo. Jak je smutný na tý webce, že jí jeba. No tak, kozel je poslední, to že jsme prohráli, protože on je posraný. Spíš glitchnul, já jsem viděl úplně světlo, ale úplně na max.